Martin Pikna, Michal Úlehla, Martin Kandel, všichni absolventi základní umělecké školy ve Zlíně a Vojtěch Wurst, její současný žák. Přesně takové je složení klarinetového kvarteta Presto, které se minulý měsíc zúčastnilo vůbec největšího ruského mezinárodního uměleckého festivalu. Jmenuje se Diamantové noty a odehrává se na 7 scénách v Jakutsku. Každý rok se ho účastní na 9 000 soutěžících z celého světa. Především je to festival pro taneční soubory. Tam se skládá největší gro, od toho se samozřejmě potom odvíjí soutěžení v choreografii, v kostýmech a jsou tam samozřejmě potom vokální soutěže a instrumentální. Takže ta instrumentální je tak trošku jako v pozadí, ale nicméně ta konkurence je určitě veliká. Ve více než 10 000 kilometrů vzdáleném Jakutsku bylo třeba vybrat repertoár, který zapůsobí na diváky a hlavně na porotu. Na místě tak byla i trocha taktizování. Na tom festivalu se může soutěžit s čímkoliv. Může to být vážná muzika, může to být moderna, může to být popík a může to být jazz. A právě Gershwinův klasický jazz porota nakonec ohodnotila jako nejlepší. Zlínské kvarteto si tak z festivalu Diamantové noty odvezlo ve své kategorii cenu za první místo. Absolventi umělecké školy ve Zlíně ale zanechali i silný osobní dojem. Byla odborná porota, byli tam profesoři z konzervatoře z místní i pan ředitel a tomu jsme se zalíbili natolik, že si nás na další den pozval na tu konzervatoř, že musíme zahrát těm žákům jejich, především klarinetistům, a já jsem mu říkal, my nejsme profesionál, my jsme samozřejmě amatéři. První místo na prestižním a největším ruském uměleckém festivalu Diamantové noty ale není jediným úspěchem žáků základní umělecké školy ve Zlíně. Se svým klarinetovým kvartetem už sklidili úspěch i v Belgii, Polsku nebo Izraeli.